Okay. Odsáď? Mám když tak řevádle, co by tam někdo šel? Jo. Nesmím, musím víc doprava prostě. Jinak se tam ojebu o ten kámen. Tak pojď si. Au. Můžu, jo? Jedu. Pojď si. Jedu. No já tu nohu musím jí mít takhle a ne tak rovně. To cítím, že si to jde ven. Kam, ale je to dost zanesený. Jedem. OK, tak já jsem tu lineu úplně zapomněl. OK, kořínky. Tak to má být, vole, přírodní enduro, mrdám vám na to. Cooked brzdy. Takzvaně. Kámo, já mám extrémně, se mi přehřívají ty brzdy. Jsem tam vyletěl. Což ten batok skáče. Tak tady. Tak jo. Teď se na to... Hej, pamatuješ, jak to byla pro nás nejtěžší sekce tady to? Teď je to jenom čistě projedeš. Jo. OK, tak tu. Doraz na tlumáku. Kámo, šel jsem na doraz. Teď jsem šel na doraz na tom skoku. Úplně cinkl celé kolo. Natáčím, že jo? Je to červené. Kámo, teď tady je skok, že jo? Pamatuju si. Ty už nezme, že jsme to stejné. To je nějak přikopané. Jde? Jo. Sorry. OK, úplně v pohodě. Chill, tady je ten pařez hnusnej. Jasně. Kámo, tu je spadlý strom do píči. Počkej, teď to.
Kámo, tady je lajna, kam jedeš? Na tom listí to pěkně klouže, že? Jo. Kámo, za tebou se práší, pojď. Kámo, to kole je těžký tank, já jsem to tam nevybral, tu zatáčku. Tyjo. Ale dobře mi. Yeah, boy! Je to červené, že? Jo, mám to Zkus, jestli to chceš. Kámo! Blázen! Ajde. OK. To pěkně vysílá. A tohle je taky zdelšený, že? Musím. Pak nechej jet a to půjde. To chytni. No, pojď. Kámo, trochu shaderem jsem šel. Tam asi zeru do Brna nějak. Jo? Že bychom si Tak dáme kamarády, pojezd. no. A třeba vlakem nebo nějak se tam jako Okay. dopravit. Pojezdíme a potom zase večer zpátky. Jakože si více někoho dohodnout. Mhm. No? A ty nám tam ukážeš, jak moc skáčíš. Se ukáž. Tak jo. To půjde. Teď, čistě. Jo, čistě. Musí. Tak dávej. Je tam. Je to vlastně. Vole. A výška? Kámo, ale ty jsi mě přeskočil, ty vole. Ty jsi byl jako... Jo. Tak jo, jdu to trynout. Pojď. Tam. Oh. Jak jsi to? To si provedl. Kámo, no to šlo extrémně do zdvihu to kolo.